ani nevíš, jak jsem rád, že tě vidím. Přesuň prosím vzducholoď prstem zleva doprava k modré budově. Výborně, teď je vzducholoď na pravé straně. Pochytáš prosím pejsky a dáš je do dveří, ať se nikam nezatoulají. Skvělé! Perfektní! Výtečně! Tady je tma jako v pytli. Tedy, takový ohňostroj moje dílna ještě nezažila. Ještě, že nic nezačalo hořet. Vypadá to, že se pejsci polekali a zalezli do všech koutů mého ateliéru. Projdi rovně kolem kašny. Paráda! Nyní doleva. Žůžo! Jdi vpřed. A další štěně je na světě. Hele, ani nevypadá, že bych mu nějak scházel. Korálky na šňůrce jsou srovnány podle určitého vzoru. Dotkni se korálku, který do vzoru nepatří. Zkus hledat nalevo. Žůžo! Zkus hledat napravo. Vyber předměty podle tvaru jejich stínů. Doplň je do řady. Otoč dům tak, aby byl správnou stranou do ulice podle ostatních. Domem můžeš otáčet dokola. Skvělé! Po stranách jsem pro tebe připravil kbelíky s barvou. Vlevo je bílá, žlutá, oranžová, červená a růžová. Vpravo se nachází hnědá, zelená, modrá, fialová a černá. Prstem můžeš nabrat barvu, jakou chceš, a namalovat s ní cihličky do mečku. Nějak jsem se už unavil. Zahrajeme si někdy příště, ano? Zase někdy na viděnou.